Oh, jdu si spravit náladu s Byřanem. To jako sorry, ale já prostě musím. Já prostě musím. Mluví tam o ženách, ale jas muži jsou ublížený, otazník, vykřičník. Kámo, musím, jako sorry, ale to jinak nejde, vole, než si spravit náladu s Byřanem jako odvítka. Jo, fakt to jinak nejde, chat. Jdeme na to. Kámo, můj internet teď je hotspot z telefonu ze SIM karty, za které jsem v outučku, ty vole, čekla, kde dal 2500 a stej mám 0,6 MB upload. On už je v novém bytě? Přestěhoval jsem se, vy toho moc nevidíte, proto prosím vás omluvte ten zvuk, bude se to ještě dolazovat. Každopádně podíváme se na Emu Lácovou, která byla v Real Talku u Lily, kde mluvila ohledně OF a ohledně zraněných mužů. Měl by jako zainvestovat takový do kamery. Dotčený. Já jsem muž, jsem zraněn. Emičko, co na mě řekneš? Měla profil na OnlyFans. A z jakého důvodu si ho vzal? Ach, jo, vole. No nic, ty vás zase tady pro tebe nad ženskýma, vole, no nic, tak ty vole, here we go again. No, já jsem začala chodit s mojím partnerem, s kterým mám aj dítě. Kámo, je strašně lidi mimovali ty vole za to, že má dítě, a se nedivím. Prostě vždycky, když máš nějakou slečnu, která se pohybuje v odvětví pro dospělé, pak má dítě, braško, to je mimo milion, ty vole, podívej se na Lanu Rhodes. Chudá dítě. I možná tak, že celkom mě páčilo, že prostě, no. Že... Ano, to je většinou normální, no. Že když děláš OF, tak se to tvému chlapci nepáčí. To nepřišlo OK. Já si myslím, že to je OK aj počas vzťahu napríklad. Sú pary proste, ktoré fakt, že... Ja bych ne... Fakt si jako myslíš, že je to v pohodě, ty vole? Kamo, já jsem tak rád za ty slečny, co sem chodí na ten stream, který prostě jsou normální, vole. Protože kámo, kdo si jako reálně myslí, já jsem rád, že tady ty vole, jako ty holky píšou ty vole, prostě, že se drží za hlavu, že to je... Kámo, jak si někdo může myslet, že... Ve vztahu je normální, že děláš OnlyFans a posíláš polonahý nebo nahý fotky dalším chlapům, ty vole. Jak si to jenom může myslet? Nechtěl nikdy holku, co má OnlyFans ve vztahu, no vůbec, jelikož nikdy. Si myslím, že jsou určité věci, které by měly zůstat ve vztahu a intimní. A nemyslím tak, si, že ty věci mají cenu 5 euro. Kam. Ty doslova si s holkou, co prodává své... Ty ve, to je pravda, kámo! ...něžné části za 5 euro na kámo, to mě... měsíc. Kámo, to mě vůbec vlastně nedošlo. Ta holka ano, ty vole. Chápeš, že ta ženská prodá vlastně samu sebe? Tak jak ji stvořil Bůh? Za 120 korun. Kámo, jak vy levný jste. Kámo, aspoň za lidi, ne? To na TikToku holku, čo má on. Já jsem tam tam, že dává úplně, že všetko. Já jsem tam dělala úplně všetko. Ale už znamená, že tam robí kariéra a on s tím pomáhá a prostě, že... Takže to, že je jeden člověk. Ty, no. Tak znamená, že to je v pohodě. Já si myslím, že to dokáže vo vztahu úplně být v pohodě. Nekam, ty vole, jakoby, nic, kámo, nebudu se k tomu vyjadřovat. Kámo, mě by zajímalo tady ty lidi, jaký mají jako reálně myšlení. Jakože, já bych se normálně chtěl kouknout na tady ten podcast. Já se na ten pak podcast musím kouknout, protože mě hrozně zajímá, jak tady ta slečna prostě myslí. Ale on právě taký názor, co nemal a... Sala jsem tím, že respektuju, že dobré, že... On... Ale aspoň to respektuje ta slečna, to je zase dobrý ten point, že aspoň to respektuje, to, že nechce ten chlap, tak to nebude dělat. Já respektuji tě, že veľa mojich věcí, čo já jsem si vydupil. A tady vidíte? Perníku, dobře ty. Že borce to nevydělávalo. Že jako kdyby jí to vydělávalo kamo 100 000 euro, 10 000 euro, tak si neřekne jen tak, že tak já to dělat nebudu. Ten moment by řekla, že kamo vydělávám více, co ty mi do toho kecáš. Se protahuju kamo, toho to snad vám nevadí. A já jsem to jako někdy dupal, já jsem sama byla taká, že jsem navrhla, že dobré, vidím, že to není komfortné, tak si ho prostě vymažem, že nepotřebujem to teraz. Že mě to bavilo, přišlo mi to také velmi freeing, bylo to super. A. To je strašně ozvěná, kámo, já se cítím fakt tak určitý podcast, nebojte, jsem tu první den. Asa. Kontroverzní, co? Bylo to super, prostě rychle zarobit peníze, já. Rychle zarobit peníze, ano. Něco vám řeknu o životě, nikdy nejdu rychle zarobit peníze bez následku. Ano, OF, vyděláš rychle peníze, ale ztratíš tam... Důstojnost, kámo, rodinu, kamarády, všechno tam ztratíš. Nem důstojnost, ty vole, ale jakoukoliv kredibilitu pro budoucí možnosti. Protože vždycky se to na tebe vytáhne, ona si to zrušila. Ale přesně vždycky tak. Se na ní budou tahat ty fotky z toho OF. Pak musíte přemýšlet, kámo, jestli vám to za to vůbec stojí. Obdivujem všetky z holky, úplně jim fandím, prostě je sex work super, ale... Jo, co, kámo, ale reálně ty vole, jak to pak jednou můžeš říct svému dítěti, že si dělala OnlyFans, nebo víš co, jako, jak to tomu dítěti někdy řekneš, když to, jestli to zjistí? Nebo jestli to, kámo, jak reálně byste tohle to řešili? Když by vaše dítě zjistilo, že jste někdy dělali OnlyFans a posílali jste, nebo dělali jste cokoliv jako a tak dále. Já bych to dítě fotil taky. Kámo, Perníku, prosím tě,
Máš první strike, když dostaneš 3, letíš. Nice. Tej úcty tomu partnerovi, když mu to vadí, tak jsem prostě byla tak až dobře, tak si to vymažem. A velmi si to vážil, bylo z toho rád. Proč obdivuješ ty holky? Objevím holky na OnlyFans, které to aj priznávají takto na sociálních sieťach, lebo je to strašně hejtované. A ísť s týmto prostě verejně prostě na trh, s takouto holkožou, plává to zobré strašně malé odvahy a já to prostě obdivujem. Je to... Takže Prosím. Takže ty prostě obdivuješ kurvy, kámo. Chápu to dobře. Ty prostě obdivuješ kurvy. Je to tak? Ty jsi malá někdy, já taky, já vím jak spot, ty vole, moc dobře vím, co jsi dělal, ty vole, tenhle ten víkend, drž píču. Kámo, to není možný. Expo, chceš jít reagovat se mnou? Kámo, vím, že jsem se na to neměl ptát, ale zeptám se, chceš jít reagovat se mnou na tohleto, nebo ne? Či te chcete Expo, aby se vyjádřil? Jakoby hrozně se bojím, hrozně, kámo. Ale řekl jsem to. No, tak ty jsem si zaposral asi celou kariéru, jako na Twitchi. Tak to se píči, no. To dopadne špatně, hrozně špatně to, kámo, to dopadne. Hrozně špatně, hrozně. Haló! Ahoj. Čau. Prosím tě. Co jsi to prosím tě jako říkal? Já co? Jsem to... Co jsem říkal? Nic, jdem na to, pojď. Co jsem měl říkat? Nic, letíme. Co jsem měl říkat? Nic, po víkendu. No, vole, vím nic všechno. Nic jsem nedělal, byl jsem doma. A učil se. Volám Expovi. V neděli, ne. Nech toho. V sobotu v jednu ráno. S nějakou otázkou, kterou vám tady nebudu zmiňovat. Je to tajný. Já jsem si jakoby uvědomil, že když je mluvnu, tak jakoby furt to je slyšet na streamu. To nepomusíš. A Expo, v půl druhý ráno. Zvezl mi telefona. Ty pičo, neslyší tě, kámo! Jsem v klubu! Já nepičo, co děje? Já říkám, Expo, na tebe otázku. Já tady neslyší, že obávám nějaký kundy, ty puf. Já ty pičo, co... Ty vole, co je, vole, prostě, vole, ne? A nějaká burka, ty pičo, já tě... Neříkej to! Nějaká burka, ty pičo, já tě tady miluju, ty vole, já tě miluju, prostě. A já říkám, kámo, ty vole, to je kurva, jasná kurva. Expo, já jí miluju, ty vole, já jí miluju. Říkám, ty vole, Expo, prostě, to je 100% kurva, ty vole, Expo, to je jako, ne, prostě, to jako nepůjde. Expo, já jí miluju, ty vole, já si vezmu, vole. Já říkám, Expo, do píči. Kámo, můžeš mi říct? Můžeš pustit to video už? Ne, můžeš mi říct, jak to, že o mě věděla, jako, když už jsem ti volal, ty jsi o mě tam mluvil? Ne, poslouchej. Kámo, to byla úplně náhoda, jak byl. Ona za mnou přišla a že prej, ty se bavíš s Morim, viď? A já, no, tak někdy. A on, a najednou si mi zavolal, ty idiot. Fakt? Jo, takováhle náhoda. Ty píčo, my jsme to měli doma domluvený. Kámo, máme normální synchronní periodu? Kámo, ty píčo. Ale slyš, to vypadalo jako na rozdíl toho, jako docela v pohodě, jenom jsem chtěl chrajit Expa, vole, protože on je kokot. A teď já vím, protože já jsem šel zadanej. A já to nedělám, takovýhle věci. Ty jsi zadanej? Tady šubu nejsem. No. Jsem si říkal, že jsi pak říkal, že jsi s ní spíš. F pro Natálku. No jo, co Natálka? No teď říkám, že jsem zadanej. Co to já nezvládám. Nic, budu koukat na stream a já ti to budu tak stopovat, jo? Jo. Tak jo, dobře, jdeme na to. Protože to je hejtované a zabere to hodně odvahy, tak to respektuji. Nebo když tak na mě křič stop, jo? Tak jo. Když teď řeknu něco rasistického, tak to bude hejtované. To znamená, že to budeš respektovat. Já se snažím pochopit to měřítko toho. Jasně. Takže ty to respektuješ kvůli tomu, že to je hejtované. Nevím, kamo, nevím. Je se o svým robí si svoje, já nevím jedno, co s někdo myslí. A myslíš si, že holka než jde na OnlyFans, protože má počítat s tím, že ta část společnosti... A, ideál. ...vlastně to nepřijme. Počkej, ona to, počkej, stop. To je to, ona má OnlyFans. Měla OnlyFans. Aha, měla, dobře, sakra. Výborně. Nepochopitelných důvodů. A myslíš si, že ta holka by měla být na to psychicky připravená? Určitě. Vyrovnaná? Určitě, hlavně někdo, kdo mě zle znáša nějakou negativitu, by to ani nemal začít robiť. Takže určitě některé holky to možno robí a já nevím, vlastně nevidí jinak zarobit například. Určitě tam jsou holky, které to robí aj s nějakými, že můžou mít nějaký negativní dopad na nich. Proto si myslím, že by to nemaly robit právě holky, které nejsou sotožené za svým tělem, nejsou sebevědomé, berou si ten... Kámo, to je takový kec! Sorry. Pojď se k tomu vyjádřit, vole! Ne, já to... ne. F5. Kámo, co se stalo do píči? Kámo, mě ale všechno normálně jelo, prostě mi spolu jenom OBS-ko. Myslíš, že to chce update, to OBS-ko? Ne.
určitě ne. Nemyslíš? To je blbost. Zaplatíš. Ne. Dobře, teď můžeš říct teda ten svůj příběh zpátku, jo. Vole. No, tak jako by bylo to, jo. Pozdní večer. 1. máj. Ne, to byl, já nevím, kolika... 14. ledna to bylo. Jo. 14. ledna, přímo lednama, jo? Pátek. No to je sobota, že jo? A teďka se soustředí. No, tak, no jako bylo to 14. ráno. Já se soustředím celou dobu, pane. Počkej, ticho, počkej. A vyzvedl nás takový jako milej pán, jo. Milej pán nebo, vás vyzvedl. Ale jako milej, jako v tom jako dobrým smyslu, jako že jako s tím bylo jako o čem kecat, vole, jo. No. A jako zasmál se. No. A vole, a najednou jako došlo na téma jako OnlyFans. A ten taxikář o tom něco viděl. No. A nám normálně řekl firemní tajemství, vole, taxikářský tajemství. Že no. Kámo vedl tu, teda vedl, vezl naši nejúspěšnější československou OnlyFans tu modelku, neboli paní Valery. Jo, ha, já jsem... No. A Borec zajebal. Já to nechápu. Jak když je někdo takhle hnusnej, tak může vydělávat 5 míčů za měsíc. A... No. No, no dobrý. No, no, jedem dál. No jo, no. Tak jdeme dál, no. Ale jako... Je to plán může urobit tu škodu. Kamo, ukaž mi jednu holku, která není spokojená se svým tělem a dělá OF. Nemůže ženi dělat. Kamo, většina holek začne dělat OF, protože dostává nějakou zpětnou vazbu ohledně toho, že jsou úplně nádherné ty vole a že dostanou 1000 euro za to, když pošlou fotku. Když máš hnusnou tlustou holku, tak oborka se neudělá OF. A když tak, je se sebou spokojená. Jaký byl tvůj důvod? Můj důvod, že jsem mladá, mám fanušikou, mám pěkné tělo a 100 peněz. Proč nie? Že to... Kamo, ti jebe, drž hubu. Kámo. Nenávidím tohleto, normálně. Ne, dobrý. A ti kámo dělaj, co chtěj, ty vole, ale kurva. Já tady makám, vole, každý den, vole, jak otrok. Kámo, jako sorry, no, ta paní jako... A ta, ty není ani pěkná. No, není, no, jako... Má nějakýho démona na hrudi, ne, že bych se tam říkal, ale má tam, vole. Démona, dobře, démona na hrudi, to je pravda, no, jdeme dál. Kamo, tak v tomhle tom vidím tak strašně moc ty vole kuběnků, už tou intonací, tak tou myšlenkou, jsem mladá, jsou z toho peníze, mám fanoušky. Co, já mám taky fanoušky, kamo, tak udělám třeba, že Patreon, a víc, co tam budu ukázat. Kamo, tak založím OnlyFans. Založíme OnlyFans spolu? Jo. A budem vlastně jako, já budu šugrny a ty budeš kuběnka, ty vole. Prosím, to je jakoby marketingový plán, kde byl. Že? No jistě. Zítra já mám výpověď. Ne vole, ne, neblbý ne, vole. Ještě ne. Ještě ne. Dobře, co pak založíme. Svoje kamo oholené ruce. Mám oholené ruce, protože jsem na jednom streamu měl depilační pásky a měl jsem vydepilovaný pruh na ruce, tak jsem si to musel oholit, abych to měl jakože symetrické. Proč se směješ? To, víš co to je, mít oholené ruce? Akože já musím povedať, že já si myslím, že já mám k svému tělu jakože velmi pozitivní vztah. Teda je to troška jiné, lebo tak se jinak vnímám. Nechápu tu debatu, mám ke svému tělu zdravý vztah nebo nekamo. Tak jako nejjednodušší věc, co můžeš udělat. Pokud se ti nelíbí tvoje tělo, jdi do fítka. Nemám zdravý vztah ke svému tělu. Nemore, ty nemáš zdravý vztah k jídlu. A nevím, co je to zdravý vztah. Já jsem toxické vztahy. Ale pak mi povedal Mino, že ti pošle nohu. Samozřejmě, že pošle nohu. Kolik jsi za to účtovala třeba za pošle nohu? Ježišmarja, možno 10 eur. To je také, že vypítáš děcku sem, děcku tam a to tak pěkně nazbírá, že za nohu. Ema Lácová je krásný příklad, takové to je kamo strašně silné, nezávislé. Čili kdo chce moji nohu za 10 euro? Já to klidně budu dávat tvoje za 2. Davy, čete, ano a Davy, hele, Davykovi můžete posílat kotníčky na Instagram, kotníčky, zcela zdarma, jakoby. Bude z toho velice vděčný, jakoby vážně, když teď mu uděláte radost, že mu pošlete kotníček, tak on vám určitě i odepíše. Dobrý. Tak jo. No dál. Tle ženy, ty jsi udělala to, co ten typek řekl za 10 euro. Podívej se na to z téhle perspektivy. Jsi strašně silná nezávislá, ale za 10 euro uděláš přesně to, co ti někdo řekne. Neboli si vyfotíš chodidlo, což jako... Ty pičo, to je docela myšlenka, vole. Jste zvrácení, jako fuj třeba. Pošlete mi kamo třeba litr a já vám olíznu lalůček. Ušní. Dobrý deal, ne? Ty pičo, to je myšlenka jak debil, vole. Ano, všechny ženy, takový ty OnlyFans, vole, jsou nezávislí, vole, že muži jsou kokoti. Ale ty kokot, pošleš jim 10 euro a oni udělají všechno, co chceš, jakoby. Hm?
Ty koko, to je fakt dobrý. Ty pič. Nevidím nic zlé sexuálně, nevím, prosím. Ale na začátku úplně 1500 eur, 2000. Úplně v pohodě to, že nic neukážeš. 1500 euro až 2000 euro za to, že prosím? Nic neukážeš. Kamo, i kdyby se na... Co? Co? Kolik? 1000 až 2500 euro. Za měsíc? Asi za... No, asi jo, já nevím. Já nevím, no, jakoby... nebudu pracovat, nebudu. Myslíš, že jakoby to by jsi byl jako populární, když jsi muž? Já bych udělal klidně 500 tisíc eurí. 500 tisíc eurí? Dobrý den, pane Mori. 500 tisíc eurí. Tak pojď se vsadit a když to vyhraješ, tak mi dáš 200 tisíc eurí. Tak to ne, že jo. Dobré. Tak když a když to... ne, tak ty mi dáš 200 tisíc eurí. To nemám. To vzal v píči. No, když se ti půjčím, no. Tak jo, platí. Tak jo, no hele, nikdy to nejdu dělat, takže to jakoby neudělám. Takže jsem vlastně vyhrál 200 tisíc euro. Ne, takže jsi jakoby prohrál. No ne, no ty jsi to... Ty jsi já jsem řekl, když to neudělám, vole, easy, klipit. Tak čistě kvůli konotaci OnlyFans, budeš mít extrémní šrám na duši z toho. Nebo na svoje internetové duši. A skoro nic neukážeš, ty vole, doslova si za 10 deček borcovi poslala nohy. Jak nic neukážeš? Tohle bylo to OF a jdeme se přesunout na tu druhou část, kde mluví o těch hraněných mužích, jelikož já jsem hraněný muž. Fenoménu incelové a mizoginie. Nebo nemá takový třeba... bříško, viď? Nebo? Ještě jednou. Má takový jako bříško, že nebo to dělají ty latexový kalhoty? No mám bříško takový, no. Má, viď? No. Sní to je z kopce. Říká děťátko, víš, expo? Počkej, fakt? Počkej, kolik je? 16. No tak to je hnus. Určitě ne, že jo, 16, já nevím, kolik jí může být. Ty vypadá tak na 28. Cože? Já nevím, pičo! Je podle mě čerstvých jako 20 třeba. Fakt? Já nevím, jak se jmenuje? Já nevím, teď nemá penis, tak jak může se jmenovat? Good one, chat, XD, chat, dobrej, co jsi vlastně, že ve píči z toho? dobrej jsem, good, jsem fakt frajer, dobrý. Ty píč, já jsem lepší, že ho nikdy nedalo lesat. Dobrý, jdeme dál. A v Americe, co jsem se tak bavila se s tím kamarádem, který v LA žije, tak už mladí lidi tady to téma otvírají. Myslíš si, že to jakoby existuje i jako v rámci Slovenska? Určitě tu existuje byla mužů, který neznáš jeho ženy a většinou byla mě, ten bude ten důvod, že jich prostě ženy celý život odmítali. A oni se cítí nedoceněný, cítí si, že žádná jejich žena nikdy nechcela, tak si by to prostě jako nenávist. Určitě, to je tím. Všade po celém světě to je. Že mi přijde, že poslední roky se na Slovensku a Česku, nevím jako Česku úplně, ale vnímám skoro to Slovensko, začali se řešit takéto témy celkovo, že to sexuální násilí, začali se řešit to LGBT komunita, že proti mi, že začínají se viac a viac řešit tyto problémy. Tak pojď, Expo. Nevím, mele hovna. Výborně! Kamu, dobrý LGBT názor. Je problém? Chlapy nesnáší ženy, protože je nějaká žena odmítla? Já si to taky nemyslím. Lily, ty vole, ne. Myslíme stejně. Já si myslím, že to je jeden z důvodů. Já miluji všechny, když mě odmítají. Ty píčo, jestli já vám někde tady přišlu ty vole, co píše tady. Ne, k toho. Dobře. Pardon. No ale pardon. Počkej, no ale, no to je jedno. Co? Řídí to. Nic. Dělej. Ne. Dělej. Tam ta je jasná. Ale to vysně řeknu. Z toho baru? Ne. Píč, tak já nevím, vole. Nic, neřeš to. Dobře, promiň. Jedem. Že jestli tak představím takého chlapa, co má takovou tu nenávist k ženám, tak jestli to představím, nevím, že to je pravda, nevyznám se do toho, ale jestli takového muža představím, že celý život vlastně, že je zraněný len strašně. Tohle je ten nejhorší argument, který vždycky, když ty řekneš něco hnusného na ženy obecně, protože mě hodně lidí vyčítá, že mluvím obecně, ale kvůli tomu, abych mohl udělat nějaký point, nějaký argument, tak mluvím obecně, protože vole by bylo strašně zdlouhavé říkat. Značná část ženské populace. Chápeš, tak prostě řeknu ženy, vole, samozřejmě nemyslím, ženy generalizuju, ale. A tohle to holky vždycky říkají. Já když na svůj toxický Twitter, kde mě prosím vás nechoďte sledovat, protože já tam fakt jako, že jsem toxický a já mám uvnitř sebe něco toxic a to vždycky vypustím ven skrze Twitter, napíšou holky, že kdo tě zranil, ty jsi ublížený, kdo ti zlomil srdce. No, protože to je nejjednodušší argument, ty vole, že jo. Ty holky nechcou přemýšlet nad tím, co řekneš. Já jsem říkal názor a furt si za tím stojím, že si nemyslím, že je nějaké úctyhodné být promiskuitní. A pak holky, kdo tě ranil, protože oni nechcou přemýšlet nad tím, že hej. Já s tím souhlasím jako s tady tím názorem. Co ty, Expo?
Já jsem, teďka musím poslouchat, furt jako přemýšlím, kolik tak může být. Ale jestli souhlasíš ty, souhlasím i já, ty vole, chápeš, víš jak to je. Dobrý, tak jo, v pohodě, dobrý, 21 jí preje. No, počkej, jste stejně starý? A jo. 21, 22, ty píčo, no to mi bude, ty ve, teď v noru, že jo, první. Kámo, a vem si, no. Či je 21 a už myslí normálně na děti, na hypotéku, na vole, rodinu. Co my tady děláme ve 20? My tady normálně reagujeme, ty vole. To jsou píči, no, to je pravda. To jsou úplně majzlu, kámo. Prostě brkeťu, tam kámo, se to dotáhli, viď, vole, jako prostě. To je úplně v prdeli. Ty píčo, co s tím? Já nevím. Tuž... Mě teď bude 22 v únoru, že jo? A to jako ještě nemáš ale jako ale potomka pozor, na cestě? Ale pozor, kámo, v únoru bude jakoby Lipovi 25 a Boťu no a... bude 23, že jo? Tak to je v prdeli. No. Lipovi bude 25? No, bude 25. No, tak ten je úplně bude ztracený případ. Už aby si aspoň někoho našel. Když to tam nevyšlo, vole, o 7. Co je? Ale o 7 měsíců už se jo, byla doba, nevím. Jo, takhle, jo, chápu, jo. Já se posedu, kámo, jsi taky kokot, vole. Ah. Ty jsi mladší než Lipo? No já jsem vlastně jako... Je Davík nejmladší z Kexkru, tomu je 18. Já jsem druhý nejmladší, mě je 22. Pak je Boťa, který mu bude teď 23, nebo 24, 23 myslím. Pak je Mára. Ne, ty pičo, ještě tam někde Marvex, vole, to nevím, vole. Vole, jak furt... Ty jsi řekl Máru teďka. Ne, Boťa říkám. Aha. No a pak je tam Mára, ale ten jak ty vole, prostě je takovej... přelétavej, tak vypadá tebe na 60. Pak je tam Cuky s Kelvinem, ale Cuky je mladší než Kelvin, tomu je 27, Cuky mu asi bude možná. Cože? A Kelvin je 28, že jo? Takže tak. Cuky mu je 27? Boťa není starší než ty, no je starší než já, že jo? Teď on dělal maturitu, ty vole, před 6 lety, ty kokot. No, dělal. No udělal jako. Pípo, hej, dlouho jsme tu nebyl, ty ses neuchlastal. Pepelou. No jo, no fakt, čet. No fakt, Boťa je starší o rok a půl asi než, ne, o rok je starší než já, o rok a o něco. No, tak, no. Hej, možná to dává smysl, zapřemýšlíme se, ne. Jeho někdo ranil. Sice nemám co poslouchat, ale i to ticho je lepší než tohleto individuum. Lily, prosím na budouce doktora, filozofku, režisera, něčeho hlbšie. To chceš úplně Ty pičo, protože jde výborce na nějakého doktora, který tomu doopravdy rozumí, vole. To jsem já. Lily, prosím, můžeme udělat to, že Expo se sejde s někým takovýmhle a necháš mu volný prostor se vyjádřit. Normálně volnou ruku mi dej. Ne, to zase jako by ne, ne vole. Ne, nebo, ale jako já myslím jako v tom jako slovu. Jo, tak ve slově volnou ruku, tak, děkuju. Tak neřekneš, že jo, volnou pusu. Kamo, to zní jako hůsty, vole. A nevymřeli třeba ve starověkem Řecku. Každopádně jsem v nov... Takže tak, ty vole. Děkuju Expo za reakci, já už tady asi nechci, vole, už. No, já už tady taky asi nechci.